Když je to nakonec, tak já myslím, že by bylo dobrý mít píseň pojednávající o konečné fázi trávení, takže anální lik. Takže anální lingvista. Je jen pro vás. Nemáme a bojíme se, že kdybychom to přetáhli, tak zhubneme.
vydání, tak z listopadu, že to musíme nahlásit tu párci. Však on bude po nás hrát Ventolin, ten nějaký jako bezva, nebojte nic. Díky, dobrou noc, chlastejte, milujte se a množte se.